jestli to má fungovat lidi, tak budeme potřebovat víc lidí. Tady to se teda postaví, na to asi nebudou stromy, teďka přemýšlím. Co by se ještě dalo skácet, když už jsme u toho, tady se kácí, nebo to sem. Jídlo, jídlo je hlavní, jídlo, pokud je jídlo, je všechno v cajku. Kácet, panem. Šutráky taky nejsou, on toho je vůbec všeho málo, tak nějak. Tady jsou ještě šutráky. A kamenolomu, jo, tam jsem poslal lidi vlastně. Yep. Tak budem čekat. Další dospělý dělníček, to se mi líbí, lidičky. Abychom to zase mohli vrátit do těch starých kolejí. Potřebujeme tolik stavitelů, když stejně nemáme materiál. To je úplně jedno. Chází nám oblečení do prkínka dubového. Ještě máme léto, zatím je to v cajku. Tak to jsme postavili, ale nikdo tady. Herkot, nikdo tady nedělá. Sraby. A víte, že se to rodí. To bude teďka hlavní. Tak, co bude na plánu dál? Já jsem říkal toho lovce, že jo, někde. Ty zvířátka tady furt budou, že to se možná i docela vyplatí. Takže budeme mít extra kožešinu, která se určitě bude hodit. Bude to v cajku. A už sklízíme, super. Třista šedesátku, tak. Lidi se přestěhovali, ale tady se budou brzo rodit děcka. Tady, tady i tady. Co všechno? Tady ne, tak pro boha tady ne. Prasáci, další děcko, výborně. Tady ne. Budou potřeba. Smráděte. Škola, jak je plná škola? Zatím dobré. Zatím dobré. 29, tady by měl být někde součet ještě vedle toho, Hergot. V tom se počítat z hlavy, 451. Okay. To je dobrý, to je slušné číslo. To doufnu si tvrdit. Tak ale přichází podzim, čili bychom měli začít dělat pomalu tyhle věci taky. Tak jo, tak to budeme dělat. Začneme, kde to je? Taylorem tady. Jaké máme zásobu těch kožešin vlastně? Tady 6. Tady 20, jo, to půjde, to bude hezké. Tak dalšího dělníka, tak ho rovnou bouchneme sem. A prdela má plno, tak mu asi zvedneme práh malinko. Přece si myslím, že 400 uskladněného palivového dřeva je málo. Tak v zásobě máme tohle, je docela dřeva, takže ten lovec si myslím, že tady, že ho tady budeme moct bouchnout. Hnedka z fleku. Taková pěkná kolonie, tady jo, říkal jsem tu vlastně ještě studnu, že jo, ale kašlem na studnu. Ať schoří! Ať schoří! Ať Sparta, co, co? To byla Troja vlastně. Tohle vlastně ještě oficiálně není úplně hřbitov, no, není tady první hrob, tady chybí. Vlastně ty dva stavitele, že jo, tak když už jsou u toho, tak tady fakt dám bouchnu toho lovce. Říká si pasta byla docela hustá, ale ne, ne, ne. Lovec hnedka vedle rybárny, Hergot. Říkám, když to bouchnu tady, tak to asi bude malinko přínosnější. Tady jsem říkal, že budu
Já přemýšlím, jak to tady provést. Ten dosah je obrovský, ale... God. Možná bylo skoro lepší vybudovat ho někde tady, když už jsme u toho. Tady možná? Tady by to šlo. Tady se ty šmejdi docela zdržujou, uděláme to tady. Krásně nám tady zpívá. Zásob je dost. Jsme bohatí. Paráda. Co nemáme? Stone. Ok. Máme v kamenolomu. Časem bude. Ještě tam ještě jednoho. Ty to už začali, ty vado. Bylo hodně velká rychlost. Tady se stane nějaká katastrofa a meteor. Ne, zatím jsem viděl akorát tornádo v téhle hře, ale... Člověk nechce předbíhat moc. Tsunami. Tornádo. Letadlo. Zemětřesení. Dobré. Krásná vesnice tady už. Došly kůže? OK. Už takhle rychle došly kůže. Ten lovec fakt bude potřeba zatraceně tady. Nebudem si nic nalhávat. Ok, nám dochází zásoby železa pomalu, ale... Dělám tu jednoduchou věc, že to dám vyklidit tady. A nezdar. Co je tam jeden? Jak je možný, že tam pracuje, když jsem tam ještě nikoho nepověřil tím? Hanta. Jsem tady vlastně uvolnil 4, že jo? Možná to bude tím. No tak. Jep, je to přesně tím. Chytrá hra, chytrá. Vzáme se tady mají co lovit, ale asi jo. Asi jo. Mě se tam přesunul další. To je hezdy. To je pěkný, to se mně líbí. Automatické vyrovnávání. Ty to dobře rychle vytěžili. Tak vás už není potřeba. Tak čeho by byl nedostatek? Tohle palivového železa, ale nebo železa, palivový železa, OK. Ale to bude zase přes léto, uděláme zásoby, tady jsou všude zásoby, v tom ne někde, jakoby, no, jistě. Zatím dobrý, cajk. To by došli co? Jo, ty jsi dosáhnul limit, čili, běž domů. Tak si by se mohl postavit dál. Mě docela láká ta rezerva jídla. Šel se jaro. Mě docela láká představa vybudovat si, to je tady čistě taková moje pitomá představa, ale vybudovat si městskou tu, městskou. To by šlo teoreticky, ono to tam potřebovat kamenu až habaděj. A nejspíš to je úplně zbytečný to dělat, ale já jsem na to zvědav. Tak bouchneme pár lidí. Bouchneme pár lidí do toho doku, uvidíme co to udělá. Tak. Uvidíme, co ty dva lidi udělají a co dál. Si můžeme přidat jednoho lovce úplně v pohodě a jednoho kameníka. Tak, budeme se dívat, jak ty děti rostou a dospívají. Škola v cajku drží, stojí. Stojí. Herbalisti. Můžeme jim přidat, nemůžeme jim naložit, už budeme muset postavit další brzo. A zatím dobrý. Zatím dobrý. Tak tady už byste měli zasadit pomalu výborně. Pumpkiny. Můžeme zasadit, musíme koupit nějaký semínka, tady si budu dát koupit nějaký semínka, až přijede ten obchodník podělané.
Jídlo, ty vodě. Jak je možné, že je nízká zásoba jídla? Protože jsme docela to, že jsme docela jakoby zvedli naši tu naši populaci, ale že by tak výrazně tak. Pošleme ty dva šmejdy, co tady kácej, vymlátit ty tohle. Uvidíme, co to bude. Myslím si, že budeme z toho postavit tu městskou radnici. Tak. Další dva noví studenti. Škola je, zdá se, pro 20, čili v pohodě. Dobré, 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 dobré. Já to bouchnu asi rovnou, ne, tu věc tady. Se to těsně nevejde, jenom malinko. Ale ještě otočím, tak se to sem vejde. Teď jsem říkal, že bude ten důl, že jo? Bude taky úžasný to čichat ty. Tady to je na středu přesně, já to tady bouchnu. Ať si kdo chce říká, co chce. Nakonec nás zničí korupce, počkejte. To by mě dostalo docela. Šutráky, no, šutráku bude zapotřebí dost. Jsou ještě šutráky. Halo, obchodník, jede. Jsi to sere, to je hustý. Schválně si zastaví u nás. Schválně. Tady! Jsme tady! Tady bych mohl další most, vidíš, že tady ty povodiny tady. Udělám most tady třeba. Přijel, to je hustý. Momentík, čas. Ne zastavit, ale hodit na jedničku. Co zpře vás? Brosko za 2,5 litru. Jako, ne. Já vlastně nesázím stromy ještě, no jo, to je hustý. Ne. Jdi do hajzlu, nechci tě. Už tam nosíte. To šutr bude potřeba milion. No ne, milion 124, ale tak je to hodně. No já vím, že máme málo kamenů, hergot. Jdeme pokoj. Už nosí ty šutráky, on nemá kdo tady chodit asi, co? Hergot, já si udělám jídlo, zas jídlo, ty vole, běžte do prdá. Asi udělám to, že tyto šmejdy prostě normálně nechám naběhnout sem, to bude rychlejší, ne? My fakt nemáme žádné jídlo? What? Mám vyčerpání všechny zásoby. Lidi, co dělají jídlo, mapu tady nechci, to si strašně do háje. No, jak mravenečkové. Tohle se těším, to bude hustý. Bude to asi úplně zbytečný, ale bude to hustý. Jste docela dost, co má hřbitov na takovou kupu lidí. Si říkám, s čím budeme obchodovat, když na to přijde potom. My nemáme moc co nabídnout. Měli bychom se zaměřit na nějakou komoditu, kterou budeme vyrábět. Jídlo to určitě nebude. Tady toho máme vždycky docela habaději. Mohli udělat možná jednoho cápka, který vyrábí dřevo na zátopiště. Protože má rychlost jak svině a dát mu limit třeba 2,5 nebo 3 táci, nebo tak nějak. To šlo.
Tak, jedem. To asi nebude stačit, co? To, co tady nalámeme, nebude, no. Ještě tady to je pár. Fakt pár. Tady. Železo. Všechno železo, tady je jeden kámen. S tím jídlem mě teda docela dostali, to. To mě docela překvapilo. Ale uděláme to rovnou, uděláme. Uděláme to tady ještě jednou rovnou. Nechám jednu mezeru, aby tam mohla být bez silnice po případě. Kolik nám ještě chybí? Ještě 30 kamenů. Se najdou někde. Osm dělníků máme, jo? Nic nenapadá, co bych vás poslal lidi. Šlepte teda na tohle. To jídlo mě fakt dostává, ale to jo. To teďka ještě sklízíme. Ta zima bude docela krušná, si myslím. Je to normální, že je tak málo jídla vždycky? Nebo jenom ty moji tak žerou? Mě začíná pomalu ubývat to, budu muset postavit ještě tyhle, tenhle barák. Nebo nemocnici, to bude lepší možná. Na jakém principu funguje nemocnice? Nahradí doktor bylinky nebo ne? Záhy zjistíme. A nejsou kamená. Nejsou tady někde poblíž nějaký šetráky? To by to byl, to by to byl čert, aby tady nebyl nějaký kámen. Šlapem, šlapem. Sleduju vás, sleduju vás. Je další obchodník Hergot. Předáš na jaře, asi ne zas. Okay. Si říkám, jak to bude krásně hořet, až tady něco chytne. Tady je to dřevo hezky uskladněný. Jedem lidi, neflákáme to. Je to váš život, ne můj, jako vy umřete, když nebudete makat. Pro mě to bude znamenat akorát konec hry a s tím se naučím žít, ale vy budete mrtví. Můžeme dát víc rybářů? Ne. Ne. A to bude dobrý, když tak se malinko uskromníme. Skrom? What? No, za chvilku to bude. Tady to je prostě znělka z Titaniku. Akorát trošku ošizená. Neříkejte mi, že ne. Jsou hrozný srágory tyhle lidi, ty vodě. Dostal jsem bandu flákačů. Zní jako pikač. Už máte vytěženo to, na co jsem vás poslal, jako, nebo? No, tady jsou ještě šutry, hele. A pustí mi tady nějaký sady, ne? Tady by se dalo udělat nějaký sad.
troufnu si tvrdit. Už to mám vyčerpaný. 3% už jsou pryč, ty vole, hustý. Musíme s tím šetřit, no, co se dá dělat. Taky máme zásoby kůže, kůže se začíná docela zásoby, to se mi líbí. Ano. Ne, ne. Budeme stavět, ano. Díky. No tak, přineste to sem. Výbo, ty vole. 160 práce. Berou nám práce. Na tohle si počkám. Na tohle si počkám. Obchodník nepřijel? Ty vole. Kde je ten bastard? Jsme se rozrostli docela rychle, tady ty baráčky to docela změnily. Kritická zásoba jídla, co si budeme povídat, ale... Tak tady bychom potom někdo mohli postavit jaký velký kostel, tak napadá. To bude postavit sem, tady uděláme ten důl, se vejdem nějak. To vlastně není, vole. Dřevo na zátop, kdy tady... Takový prvíti to jsou, takový prvíti. Kostel, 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 to kaple, no. Měl by někde u toho hřbitova, ale mám takové obavy, že se sama nic za prase nevejde. Ne. Ne. Narvem sem, pak. Ne, narvem, hergot. Narvem sem. Tady bude ten sad, sad bude tady. Dá se tady postavit nějaký sad. Jo, šlo by to. A hotovka. Wow! Tak na to se ještě podívám. Jako to zpomalím a... Podívám se, co tady vlastně máme. Produkce. Justy. Vyprodukováno, použít, to je hustý. Víte, že naše... No, tohle je drsný. Třeba produkovat víc jídla prostě, no. Víc bylinek určitě potřebujeme produkovat. Populace roste, jo jo, studenti, děcka, super, to se mi líbí. Nomádi, žádný nomádi. Tady jsou i nomádi, hustý. Máme jenom tohle, můžeme dělat akorát švestky. No super, aspoň vím, že máme fakt ty. Aspoň vím, že fakt máme semínka. Tak. Ale. Ty hala. Tobě to bouchneme, práci. A dáme postavit ten sad tady teda, tady jsem říkal, že jo. Deset na jedenáct, ne to. Co to je, co to znamená? Jo, potřebujeme to něco vybrat, že jo. Takhle. Starejte se o to, chlapi. Čtyři nám zbývají, to je hustý, že se to nemusí stavit, to je hustý. Čtyři nám zbývají, tak bouchneme ještě jednoho sem. A tohle je plný, tak... Herbalistu, hergot, herbalisty, dochází nám docela bylinky, tak postavím ještě jednu herbalistu. Ty vole, já už fakt musím tohle přestat dělat.